Čus lidi, ahoj. Vítám vás u nového videa a dneska to budeme mít tag pravda. Bude to tag, takže na konci můžu, nebo já musím někoho zatagovat, mě do toho nikdo nezatagoval, takže prostě to točím, protože chci. A jdeme na to. A na začátek videa bych chtěl ještě říct, že bych chtěl, aby mi fanoušci udělali video. Je jedno kdo, abyste mi to prostě poslali na Skype, když dám Skype, abyste mi to poslali na Skype a já to pak ohodnotím, jak bude nejlepší. Jo? Berete? A jdeme teda na pravdu. Takže první pravda je mi 11. Druhá pravda. Nebydlím pod mostem. Třetí pravda. Nemám holku. Čtvrtá pravda. Čtvrtá pravda je, že nejsem gay. Čtvrtá, tak tady bude pátá. Pátá pravda je, že jim ořechy. Šestá pravda je, že mi nevadí natáčet vlogy. Což je asi logicky, když je natáčím, že jo. Takže jo. Já se nebouchnu, jako na pána, prostě na pána. Na pána. Devátá pravda byla... Mám rád dřevo, protože dřeva i v Minecraftu vlastně dřevo je podstatný. Ale ve skutečnosti taky, protože když máte dřevo, tak nemáte vlastně vůbec nic, nemáte stůl, nemáte vůbec nic, protože ze dřeva se udělá nějaký ten stůl a na tom pak ty věci vyrábíte. Takže dřevo. A i tak prostě ze dřeva se musíte udělat tyč, aby se měli krumpáč, jo? A pak když děláte ten iron, tak prostě, když chcete mít ironový stůl, tak stejně potřebujete dřevo, abyste si udělali ten krumpáč na iron. Takže další pravda je, že nesnáším kytky. To je. No nic, a s váma loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Když tak do komentářů mi napište pod video do komentářů, jaká pravda je u vás třeba, jestli máte díravé ponožky, nevím, třeba. No takže já se s váma loučím, mějte se hezky, skládejte desky a zdarec. Můj je já mám velký palec. A to se vypadá.